Dnes uvidíte rozloučení s legendou na legendárním okruhu. Takže to chce ještě další a další kola. Názor právníka na policejní honičky. Je mi to možná nebezpečnější než to, kdyby skutečně chvíličku třeba počkala. A představení dlouhodobě testovaného auta. To si myslím, že to nestačí. Vítejte u pilotního dílu videospeciálu na stránkách autoweb.cz. Věnovat se budeme nejen testům nových aut, ale také zajímavým lidem, jejich osudům, reportážím a akcím, zkrátka všemu, co stojí za to vidět. Dneska se budeme věnovat legendám a hned ze začátku vyrazíme na jedno legendární místo v jednom legendárním autě. Splnit speciální misi. Tohle je Subaru VRX STI, auto, které určitě není potřeba nějak blíže představovat. Koho je ale potřeba představit, je tento muž, Miro Mihálik, dlouholetý motoristický novinář a náš kolega, který se může pyšnit mnoha zážitky. Jenom jeden mu ale chybí, nikdy nebyl tady. Tohle je tedy mise, která to má napravit. A druhá věc, která je důležitá, to auto končí. Ano. Nástupce STIčka už čeká za dveřmi, takže se s tímhle autem budeme také loučit. A myslíme, že neexistuje lepší rozlučková party než na ringu. Jenže to bychom tam museli nejdřív trefit. A jak už to tak bývá, navigace Subaru není zrovna ten nejintuitivnější systém. No, už to funguje. Start a je to. Tak, konečně máme jednu věc vyřešenou. Jsi si jistý? Ne. Takže se vrhneme na další věc, která stojí za zmínku. Jsme možno mali povedat, že nesedíme v obyčejné impreze STI. Tak se podíváme do ceníku, co tady má všechno za hračky. A pohled to rozhodně není veselý. Podvozek za více než 100 000, včetně tuších náprav a uložení, karbonové křídlo za 56 000 nebo koncový díl výfuku za více než 60 000 rozhodně není málo. Stojí však za to? Já z toho, co tu bylo doteraz povedané, jsem si určitě vybral ten podvozok. Ten podľa mňa funguje skvele. Za to ty peníze určite stojí. Ale zatiaľ to auto, tak jak je poskladané, je podľa mňa funkčné, funguje. A zvyšok tých vecí, optických, tie by som úplne nemusel. Za to já už musím pomalu na malou svačinku. Stejně jako ostatní členové posádky. A nejinak je na tom i Subaru. Tekutiny doplněny, je na čase znovu vyrazit. Jenže to bychom nesměli být na jedné z nejfrekventovanějších německých dálnic. Zwischen Fliegen und Neuhof Süd 3 km Stau. Und noch eine Meldung von der A3 Köln-Würzburg zwischen Frankfurter Kreuz und Offenbach. Tak jsme se dostali ze Nízácku a jsme zase ve druhu. Aspoň se hýbeme. To jsme ještě vůbec netušili, že existují i tací, kteří se hýbou poněkud víc. Geiles Auto, richtig ganz gut. Richtig ganz gut. Was für ein Motor? 2,0. 2,0. 300 PS. Wohin laufen Sie? Ist das so ein Boxermotor? Ja. Wohin laufen Sie jetzt? Einfach nur so, langweilig. Gib mal ganz kurz, ganz klein bisschen Gas. Cooles Auto. Ja, ja. Aber wenn der Korrent, ja. Also, viel Spaß noch. Konečně jsme se však začali hýbat tak, jak je nám to nejpříjemnější a pomalu jsme se přibližovali k ringu. Což byl nejvyšší čas na to položit Mirovi ožehavou otázku. Jsi ještě nebyl na ringu vlastně vůbec. No, dobrá otázka, ale mám na to úplně blbou odpověď, protože za každým to nevyšlo. Už několikrát jsem tam mal jíst a buď jsem poslal v rámci nějaké akce alebo prezentace novinářské nějakého kolegu, alebo jsem nezměnil program. To je celé. A nemáš to doma zakázaný od manželky náhodou? Tak já nevím, co si myslí. Možno by to zakázat chcela, akurát nenašla tu odvahu.
A teraz dostanem. No já myslím, že jsi na svou první jízdu na Rimu asi nemohl vybrat lepší auto, nebo jsi rád, že tam jedeme zrovna s STIčkem, nebo si dokážeš představit něco vhodnějšího? No, možno odpovím něco úplně jiné, jako si chcel počuť. Já mám skoro pocit, že naopak. Já by som sa radšej zviezol na tom ringu najprv niečím jednoduchým, obyčajným. Aby som sa mohol viac sústrediť na to, ako je postavená tá trať, aké sú polomery zatáčok a podobné veci. Aby som sa nemusel sústrediť na samotnú rýchlosť a ovládanie auta. Takže z môjho pohľadu je výrazne rozumnejšie ísť na ten ring najprv s niečím slabším, naučiť sa ten profil trate a potom postupne zrychlovať či už výkonom, alebo konkrétnym autom. Ale stejně bych tam chtěl někdy se starou 911 na světejch slikách, v noci, v dešti a v mlze. To znělo, jako keby si mal v sebe gény Jamesa Deana. No ne, snad se podívej, jaký jsem fešák. A víš, jak dopadl? No, ale aspoň si to užil. Jo, jo. Po 8 hodinách a 700 kilometrech je konečně řada na nás, abychom si to pořádně užili. Jsme už totiž tady. Tak zostava aut zatím zaujímavá, ale skoro by mě zaujímalo, kam máme v této chvíli jíst. Potom mohli v klidu ještě si to tu obehnout, tak pojďme. Tak dorazilo právě jedno z aut, které doufám dnes nebude nutné. Nutné naštěstí nebylo, ale hned po 5 minutách se stalo tohle. A protože jezdit můžeme až zítra, známe jenom jediné místo, kam vyrazit. Vyjela první várka kolem nás a já říkám, tam někdo byl na dýmu. No a přestali se jezdit. Na Nordschleife se samozřejmě ještě vrátíme. Teď si ale od nahánění času na chvilku odpočineme. Místo toho se podíváme na nahánění zločinců, respektive na policejní honičky, kolem kterých se v poslední době strhlo doslova mediální šílenství. Zeptali jsme se proto Tomáše Berana, co si o tom myslí z právního hlediska. Policejní honičky. Známe je z filmů a televizních seriálů, ale poslední dobou jakoby se s nimi roztrhl pytel i na českých silnicích. Alespoň pohledem médií. Nás ale zajímá, jakou mají oporu v zákoně. V médiích v poslední době těch případů je čím dál tím víc. Skutečně jako by se zdálo, že policie možná změnila nějak přístup v tom, že stíhá víc a víc ty řidiče, nebo možná jestli je to mediálně vděčnější, že to častěji se dostává ten záznam jako potom do médií, ale zaznamenal jsem to a je těch případů možná až příliš v poslední době. Přišlo mi to možná zbytečně nebezpečný, vyhrocený často, skutečně prostě až do extrému, kdy ta policie možná mohla se třeba víc stáhnout a počkat na nějakou vhodnější příležitost a ne skutečně jako honit, doslova honit toho řidiče po té dálnici za každou cenu, za každých podmínek. Přijde mi to možná nebezpečnější než to, kdyby skutečně chvíličku třeba počkala z větší dálky nějakým způsobem třeba zasáhla jinak, nebo možná i víc využila těch civilních vozidel. To samotné pronásledování toho vozidla jako v rozporu s těmi pravidly není. Policie pochopitelně má právo zastavit to vozidlo, má právo ho přitom i pronásledovat, pokud zastavit chce. Některé ty kroky možná ale už hraniční mohou být třeba právě na tom případu z Loňska na D1, kdy vlastně policie udělala z těch vozidel na silnici zátara, se konce byl jeden případ právě i za tím Nuselským mostem, kdy prostě udělala zátara se z těch nic netušících řidičů vozidel, aby zablokovala cestu. To si myslím, že už je jednání, které opravdu ohrožuje i ty ostatní účastníky naprosto nesmyslně a možná až zbytečně moc, tím spíš pokud to nevědí. A skutečně pokud člověk čeká v dálnici v koloně na to, až zezadu prostě přiletí někdo rychle a narazí do něj, tak to si myslím, že je způsob, který rozhodně není vhodný a už vůbec nebezpečný. Jako, no. Takže tohle to myslím, že už je hranice toho, kdy by se možná dalo někdy i jako argumentovat tím, že i tohle je de facto obecný ohrožení těch ostatních účastníků. Myslím i ze strany toho, jak policie řeší ten způsob zastavení. Jako ostatní účastník silničního provozu nejsem povinen snášet kdejaký někdy až skutečně šílený a nebezpečný nápad prostě policie zastavit někoho jiného. Jako nejsem živá barikáda nebo živý terč pro to, aby do mě někdo narazil. A myslím si, že policie v tomhle směru buď na to nemá konkrétní postup nebo plán, tak by ho měla podle mě vypracovat. A nebo prostě ať najde jiný způsob, skutečně třeba
opravdu vymyslí jiný zastavovací způsob, ale tohleto honění řidičů a nahánění jich možná třeba do nějakých zátarasů z ostatních aut mě přijde jako krajně nebezpečný a opravdu jako úplně poslední varianta, která by mě napadla. Já vím, že policie dneska argumentuje tím, že nepoužívá ty zastavovací pásy, protože to jsou nějaké zastaralé modely, které jsou nebezpečné. Samozřejmě pokud to jsou nějaké modernější zařízení nebo modernější prostě věci, tak asi už můžou být určitě bezpečnější. Takže jde hlavně podle mě o to vymyslet i tu taktiku tak, aby to použití bylo skutečně jako bezpečný pro všechny ostatní účastníky silničního provozu a pak by se třeba použití těch zastavovacích pásů nebránil. Řidič má povinnost pochopitelně, pokud ho policista zastavuje, předepsaným způsobem zastavit vozidlo a nesmí ujíždět, to je celkem jasné. Hrozí tam pochopitelně sankce, jednak je to přestupek. Ono samotné ujíždění, možná se to nezdá, někdy poptávka je trošku jiná, ale samotné ujíždění je pouze přestupkem, nebo nezastavení je přestupkem, přesně řečeno. Pokud prostě ten řidič nereaguje nebo nezastaví na ten pokyn policisty, tak se dopouští přestupku a ta sankce není ani nějak zásadně vysoká. Vlastně na místě tam pokuta 2000 korun a body se za to žádné nepřičítají. Zákaz řízení také nehrozí. Takže ta sankce základně 2000 pokuta v přestupkovém řízení, což samozřejmě není nějak zásadní. Na druhou stranu to je ten jednodušší případ skutečného pouhého nezastavení nebo řekl bych jednoduchého ujetí nebo lehkého ujetí. Pokud ten řidič už to, co jsme viděli třeba právě v těch mediálních záznamech, opravdu ujíždí zásadně rychle, nebezpečně, předjíždí riskantně a podobně, ohrožuje ostatní účastníky silničního provozu, tak to už by mohlo být chápané jako obecné ohrožení. Jo? Kdy skutečně vzniká větší ohrožení nějaké skupině osob a to už je potom trestný čin. A samozřejmě zase pochopitelně se potom pohybuje i u trestu odnětí svobody, zákazu řízení a vysokých pokut. Jo? Takže za určitou hranicí už to je obecné ohrožení a nedivil bych se, pokud by ty případy byly takhle způsobem i odstíhaný jako trestný čin. Ta hranice není jasná, to záleží na individuálních okolnostech, na tom, jak ten řidič jede, jak moc ohrožuje ty ostatní účastníky, kolik účastníků to je a právě jak moc intenzivní je to riziko, které tam vytváří. Skutečně pokud je třeba do těch aut naráží, jo, to je pro mě řekněme jako typická ukázka toho, kdy už tu hranici nepochybně překračuje, protože pokud prostě koliduje s těmi ostatními vozidly, tak je jasný, že to riziko těm ostatním vzniká bezprostředně. Samozřejmě zákon o policii České republiky zná a ostatně v těch případech se to taky stávalo možnost použít služební zbraň pro zastavení toho vozidla. A zákon o policii České republiky hovoří o tom, že pokud ten řidič na opakované výzvy k zastavení nereaguje a svojí jízdou ohrožuje ostatní účastníky silničního provozu, tak policista smí použít služební zbraň, aby to vozidlo zastavil. To znamená, že samozřejmě může střílet a to nejenom na pneumatiky, ale samozřejmě může střílet pochopitelně i na toho řidiče, aby to si zastavil to ujíždějící vozidlo. Takže ten policista to prostě smí udělat. Těch případů samozřejmě není mnoho. Oni policisté se taky trošku obávají možná toho, jestli to použití zbraně bylo oprávněné, ale zákon o policii České republiky to umožňuje. Skutečně pokud ten řidič ujíždí, ohrožuje ostatní účastníky silničního provozu, nechce zastavit, smí použít zbraně, aby to vozidlo zastavilo. Záleží na tom, jestli zastavuje policista jakoby mimo auto nebo z auta. Tam se to liší. Samozřejmě pochopitelně, pokud stojí vlastně mimo auto, typicky vozidlo je zaparkované, tak samozřejmě prostě dává prostě výzvu k zastavení, zvednutou paží, případně vlastně máte zastavovací terč. Pokud je jedoucího vozidla, tak vlastně buď zapne ty zastavovací ta znamení stop na vozidle, pokud jsou instalována, a případně vlastně může, a to už se dneska moc nevidí, že by vlastně vysunul paži s tím zastavovacím terčem a vlastně tomu vozidlu jakoby ukazoval a pokynoval tomu řidiči, aby zastavil. To možná jsme vydávali dřív. Dneska policie zůsta používá ten zastavovací, ty stop nápisy. Samotné rozblikání modrých majáků není tím způsobem, který zákon předepisuje pro zastavení vozidla. To je pouze něco, co policie může použít prostě proto, pokud potřebuje využít právě přednostní jízdy. Ostatní účastníci jsou povinni snížit rychlost, umožnit projet, případně zastavit to vozidlo, ale ne proto, aby byli zastaveni, ale proto, aby to vozidlo mohlo projet. Samozřejmě se stává někdy, že policie si tu práci zjednodušuje a používá zapnutí modrých majáků automaticky jako zastavovací, jako nějaký pokyn, ale není to v souladu s pravidly silničního provozu. Skutečně od toho tam mají buď ten zastavovací terč, nebo ty nápisy stop. Tohle bylo trochu složitější téma, tak si teď dáme pro změnu něco odpočinkovějšího. Máme tady pro vás totiž pozvánku na jednu hodně zajímavou akci, kterou byste si rozhodně neměli nechat ujít. Legendy, vlastně něco mezi festivalem, srazem, výstavou, autosalonem, motosalonem. Ono je to vlastně těžký jako hrozně popsat.
protože proto jsme to nazvali motoristická slavnost, protože to vlastně má být jako oslava těch aut a má to být prostě to, že ty auta jsou umělecká díla, což jsou. Takže jako úplně správný by to možná bylo něco jako festival rychlosti, tak jako je označovaná ta úžasná velikánská anglická akce. Nicméně prostě ten festival v českém podání je spíš spojený prostě s tou muzikou a kulturou jako takovou, nebo respektive těmi hudebními festivaly, takže proto jsme to nazvali motoristická slavnost. Ono to má strašně dlouhou genezi, protože já tu slavnost vlastně připravuju už teďka, je to de facto teďka je to pátý rok. Já jsem svýho času pořádal sportovní festivaly, nějakým způsobem pomáhám při hudebních festivalech, a protože to auto mám rád a vlastně ve své podstatě i jsem vyučený automechanik, tak jsem si říkal, že by bylo dobrý, aby tady se vlastně celá ta komunita dala dohromady a abychom přinesli vlastně té široké veřejnosti vlastně možnost shlídnout neuvěřitelné exponáty de facto jako nadneseně řečeno v jeden den na jednom místě. Není to jenom prostě pro ty ultrafanoušky, ty si tam samozřejmě, ty to asi ocení úplně nejvíc, že jo? Protože se tam budou prostě vyďobávat jednotlivý špeky, které jsme připravili, ale zároveň je to pro tu širokou veřejnost, tak aby tam mohli přijít prostě celý rodiny s dětma a je to vlastně k tomu, aby ta široká veřejnost nemusela de facto celý rok jezdit po jednotlivých akcích, ale tady to uvidí teďka na legendách, tak jako zhuštěný. A může se to užít a může to obdivovat a může se potkat s neuvěřitelnými osobnostmi. Určitě se návštěvníci můžou těšit vlastně nejenom na veterány opravdu od těch velmi starých, takže tam bude třeba Ford T, který bude prostě jezdit i ty exibiční jízdy přes ledas jaký jiný, až po závodní speciály, originály, Audiny, Quattra, S1-čkový vlastně. Budou to vlastně auta po Valtru Rehlovi, po Stigu Blomqvistovi a po Michel Mouton. Budou tam dvě DTMka, takže jak BMW M3 DTMkový po Soprovi, tak teďka úplně jako čerstvá novinka Alfa Romeo 155 po Naninim. Jestli se nám to dobře povede, nebo jestli to opravdu klapne, tak tam budou vystaveny všechny tři Tatry MTX. Z těch vlastně potom dál, když budeme postupovat, tak samozřejmě Youngtimery, takže tak jak jsem říkal, prostě celá vývojová řada Porsche, desítky BMW, Ferrari, Lamborghini, Maserati a tak dál. Když to dobře dopadne, tak tam bude i Bugatti Veyron. Máme potvrzenou účast Bagheery, takže kluci z Bagheery přivezou jak dakarský speciál, tak teďka mi akorát potvrdili, že přivezou i ten okruhový speciál, respektive ten rychlostní, se kterým teďka mají zase další ty rekordy. Budou tam starý Javy, budou tam starý Indiány, máme potvrzenou účast Harleye, ale bude vlastně i zhruba kolem 20 až 30 custom bikeů, které prostě většinou jsou to motorky, které jsou ověnčené mnoha cenami. Takže i motorkáři si přijdou na svý. Kromě toho, že tam budou prostě 4 kola, 2 kola, tak jsme připravili několik výstav, takže se tam bude moct dát podívat na úžasné fotografie, na obrazy. Budeme tam mít i dokonce světovou premiéru jednoho opravdu úžasného projektu. Bude tam výstava Václava Krále a tentokrát vlastně to bude poprvé výstava taky tak jako, že nejenom vlastně ty výstavní panely, jak tvořil a co všechno vytvořil, ale že tam budou všechny ty vozy i. Takže to bude poprvé takhle dohromady. Největšími hvězdami prvního ročníku legend bude Stig Blomqvist, dvojnásobný mistr světa v rally, a John Haugland, jako jeden z nejrychlejších, nebo říká se mu nejrychlejší nor na škodovkách. Takže velké dvě osobnosti, které jsou spojené s motorsportem. Z těch českých, tak jak jsem říkal, Břeťa Enge, z Německa přijede Tomáš Enger, Vašek Pech, jako celá posádka, Miníka, Martin Prokop, kluci z Bagheery a tak dál a tak dál. Tíhleti úžasní pánové budou vlastně v celém areálu celý den. Ty největší osobnosti se budou střídat i na pódiu, kde vlastně budou povídat o těch svých zážitcích, o tom, čeho dosáhli. A zároveň potom budou různě autogramiády. A vlastně budou celý den k dispozici. Takže určitě bude možné se s nimi,
setkat, promluvit, vyfotit, podepsat a užít si to. Nezapomeňte tedy 14. a 15. června v pražských Bohnicích. Bude to stát za to. Teď ale pojďme na soutěž. Soutěžit můžete o značkové oleje Pentosin v hodnotě 5000 korun. Stačí jen podle instrukcí na obrazovce zaslat správnou odpověď na soutěžní otázku. Jak se jmenuje sportovní model značky Subaru? Za A VRX GTI, za B VRX STI nebo za C RS STI. Cenu do soutěže věnovala společnost Sinoil SRO, dovozce špičkových maziv značky Pentosin. Soutěž je za námi a to, co nás čeká teď, je auto, které máme opravdu, ale opravdu velmi rádi. Tak moc, že jsme si ho domluvili na celý letošní rok na dlouhodobý test. Sledujete pravidelne naše internetové stránky, predpokladám, že vám auto, v ktorom práve sedím, nemusím nejako detailne predstavovať. Je to Mazda 6 kombi, ktorú máme v redakcii na dlhodobý test. A pretože sme si všimli, že vás to auto zaujíma viac, ako sme si pôvodne mysleli a ako sme čakali, rozhodli sme sa, že okrem samostatných testov začneme točiť k nemu aj videá. Protože Mazda 6 nevypadá vôbec špatne, myslíme si, že jí to bude na pohyblivých obrázcích také víc slušet. Především ale máme hodně témat, kterým se chceme věnovat podrobněji. Nejprve si ale musíme auto představit. Pod prednou kapotou této Mazdy 6 je motor, který je výnimočný svou jednoduchosťou. Mazda sa zkrátka rozhodla, že všetky je benzínové pohonné jednotky budou atmosférické. To znamená žádné turbo, žádný kompresor. Tento konkrétně má objem 2,0 litra, výkon 145 koní pri 6000 otáčkach a maximálny krútiací moment 210 Nm pri 4000 otáčkach. Motor je spojený so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a v tomto konkrétnom aute to stačí na maximálnu rýchlosť niečo málo cez 200 km za hodinu a akceleráciu z 0 na 100 km hodine za 9,6 sekundy. Na atmosférický motor to nejsou vůbec špatné hodnoty. Mazda navíc tvrdí, že dokáže efektivitu přeplňovaných jednotek plně vynahradit technologií Skyactiv. V krátkosti by se dalo povedať to, že motor pracuje s vysokým kompresným pomerom a všetky pohyblivé vnútorné časti mají extrémně nízké trenie. Výsledok? Súvisí s týmto tu. Mazda slubuje, že táto šestka dokáže jazdiť v priemere len za 5,6 litra na 100 km. Ve městě si řekne o 7,2 litru, mimo město potom o 4,7 litru benzínu, alespoň tedy podle výrobce. Společně s 62 litrovou nádrží to tak znamená teoretický dojezd až 1300 km. Jaké spotřeby dokáže dosáhnout v praxi, na to se podrobněji zaměříme někdy příště. Teď ale něco k praktičnosti. Mazda 6 je na trhu v dvoch karosárských verziách. Jedna z nich je štvordverový sedán a tento pětdverový kombík. Jeho zvláštnosťou je to, že oproti sedanu má nielen kratší rozvor, ale zároveň je aj celkovo kratšia dĺžka. Napriek tomu si nemyslím, že by to bolo nejak malé auto. Základný objem kufra je 520 litrov a to si myslím, že úplne stačí. Po sklopení zadních sedaček se potom dostanete na hodnotu 1648 litrů. Přes 8 cm handicap v oblasti rozvoru je kombík samozřejmě o něco objemnější než sedan. Zároveň ale není o nic těžší, váží pouhých 1305 kg i s řidičem, což je úctyhodné číslo. Předpokládám, že ak vás Mazda 6 při svojom příchodě na trh nějakým způsobem zaujala, všetky doteraz spomínané technické parametry máte už dávno naučené. A v tejto chvíli vás zaujíma, ako sa to auto reálne chová na ceste, akú má spotrebu, prípadne aké máme dlhodobé skúsenosti. K tomu sa určite dostaneme časom. A pretože v tejto chvíli začína pršať a ja tu nechcem zmoknúť, tak si to povieme až v niektorej ďalšej časti. Počasí nám tedy skutečně nepřálo, ale buďte si jistí, že tímhle Mazdu 6 jen tak neodbydeme. Příště se podíváme na to, jakou má spotřebu,
jak je prostorná, pohodlná a hlavně, jaké má jízdní vlastnosti. Teď se ale musíme honem vrátit zpátky na ring a posadit Mira za volant Subaru. Bude to pro něj křest ohněm. Ranní vstávání je po proflámovaném večeru vždycky těžší, ale příslib prázdné dráhy po nočním dešti nás žene vpřed. Jo, člověk čekal, že to. Ne je to nič extra, jakože by to bylo bez trakcie to auto, ale mimořádně ma těší, že je tu také prázdno. Člověče, je skvělé jazdit tu v takéto nulové premávke. Člověče, ale má to něco do sebe, ten deštík na té trati, to zataženo, jo, má to takovou tu dramatickou atmosféru. Hlavně žádné motorky, ale žádné autobusy. Ale člověče, musím zase zobrat trochu zpět, jak jsem hovoril, že jazdit na počítači, jazdit naživo, že to je prostě blbost. Jedno úplně jiné jako druhé, tak nie. Minimálně to pomůže s tím profilem trate. Přesně vím, čo kde jde. Tak to naživo je to příjemnější. Neboj se, doufám se mnou. Byla v pohodě a plážo, trošku bys na to mohl to. No tak jsem to prvýkrát ještě na vodě. Taká správná kombinácia rozbít si hned ciferník na premiére. Naše ciferníky to naštěstí přežily bez úhony, na rozdíl od jiných věcí. Ty vole, to úplně nevyšlo. No jedeš jak pirát, proto nám padá kamera, tyjo. Akorát teda tu je to pěkně vlhké, skoro mokré, takže to neuvěřitelně klože. Výhodou je, že to auto má příjemný výkon, to znamená, že nikdy se člověk nedostane do situace, že nemá to, co potřebuje na výjazdě. A zároveň sa človek nemusí obávať prišľapnúť to maličko skôr, pretože tá štvorkolka zabezpečuje výbornú trakciu na výjazdoch. Človek má neuveriteľnú istotu za volantom, pretože aj keď to auto ide do skozu, tak je skvele progresívne a veľmi ľahko sa odhaduje, čo urobí. A skvele, v karusele od znova. Výborný podvozok. Začínám mať pocit, že tá dráha je vcelku návyková. Mám chuť si dať aspoň tak 10 kol. To by nebyl žádný problém, jenom kdyby se trať nemusela znovu zavírat. Jednou z vecí, ktorú človek na ringu potrebuje, je určite trpezlivosť. Pred chvíľou sa tu prehnala prehánka a krátko na to začali padať krúpy. Samozrejme pár aut sa na okruhu zase rozstrelilo. Takže komisári vcelku logicky ring zatvorili. No a ďalšia vec, čo ma ešte napadá, myslím si, že je dosť rozumné v tomto ročnom období sa poriadne obliec, pretože je tu neuveriteľná zima a postávať tu len tak, tak nič príjemné. Asi budem teraz v tejto chvíli zbytočne patetický, ale čím bližšie sme Prahe, tak tým viac ma chytá nostalgia. A mám 100 chutí sa okamžite otočiť a vrátiť sa tam. Čo znamená len asi jednu vec, že ring je vysokonávyková vec a kto si to raz vyskúša, tak asi sa toho len tak nevzdá. Několik poznámek si zaslouží také auto, které nás na ring odvezlo, protože bez něj by to vůbec nešlo. Z těch příplatkových komponent, co jsou na autě, co by si tam nechala, co by si radši sundala, ušetřila, projezdil to na ringu? To je právě otázka. Já si právě v této chvíli nedokážem úplně vzpomenout, jako jazdil sériové STIčko, protože je to už fakt dost dávno, co jsem s tím jazdil, ale auto takto poskladané, jako v této chvíli máme pod sebou, podle mě funguje fakt špičkovo. A minimálně ty tomiče, pružiny stojí za to na to namontovat. No já si myslím, že tady ten výlet byl pro odcházející STIčko asi to nejlepší rozloučení, jaký jsme mu mohli dopřát. Skvělé, a s odstěhou hlavně, protože to auto přesvědčilo, že má stále něco do seba a Mitsubishi může len lutovat, že nepokračuje v tom, co robilo,
a že toto auto už nemá tu konkurenciu, ako malo kedysi. Škoda.